Ahoj všichni, dobré ráno, vítám vás u dalšího videa. Dneska je sobota, 4.3. Nějak to utíká. A teďko poslední dobou toho bylo tolik, že jsem nevěděla, který přesně z těch datumů je pro mě teďko ten důležitý. Takže dneska je sobota 4. Je 6 hodin ráno. Nevstávám teda úplně dobrovolně, dalo by se říct. Nejde mi to úplně teďko se probrat, takže mám tady připravený dortík z minula a jdu si k tomu ještě uvařit kafe, který přišlo, který teďko spolu rozbalíme. A důvod, proč vstávám, je, že mám dneska toho spoustu na práci. Začínám tím, že se gru hodím na letiště, protože letí do Londýna. Potom bych chtěla jít nakupovat nějaké oblečení, protože už jsem dlouho nikde nebyla, tak jsem si říká, že když už budu v těch končinách, takže bych tam skočila na nákup. Potom mě čeká oběd u našich, potom mě čeká hlídání jedné malinkatý slečny a potom nás čeká s Mírou, který za mnou dojede, ještě návštěva u Lucky a u Davida. Takže já si myslím, že až přijedu sem zpátky domů, takže budu úplně hotová. Každopádně teďko si jdu rozbalit to kafe, abych měla co k dortu pít a hlavně se jdu nalíčit, abyste už na mě nemuseli takhle koukat. Tentokrát nás čeká Columbia Excelsior, doufám, že to čtu dobře. Opět od stránky Upraženo, jak už jsem říkala, mám od nich předplatný od mojí ségry, co jsem dostala k narozeninám, takže je to super, že vždycky přijde i balíček se zrnkama, i vlastně takový hezký povídání, že víte, co je uvnitř. A tím, že to chodí jednou za měsíc, tak máme vždycky přísun čerstvý kávy, takže já jdu rovnou na to. Tak já jsem namalovaná, nesnídaná, ještě se jdu učesat, dávala jsem si ještě do vlasů suchý šampon, aby ještě dneska vydrželi. A tak do 5 minut bych měla vyrážet, aby jsme všechno stihli v klídku a potom už se i mě uleví. Mně připadá, jako kdybych letěla já, protože jsem v takovém lehkém stresu a časovém presu, tak doufám, že se hraje klidnější, když se to týká jenom jí. Segru už jsem vyprovodila, teďko stojím už v obchodním centru. Je 9 hodin a 9 minut a já se teda pouštím do nákupu. V 11 hodin už mám být zase u našich, takže mám necelý 2 hodinky na to, abych si sehnala nějaký hezký oblečení a trošku obměnila šatník. Myslím si, že mě to zavane zase i do drogérky nebo do knížek, ale tak aspoň teďko ten čas si na sebe udělám a koupím si něco, co se mi bude líbit. O 2 hodiny později mám nakoupeno, mám plnou tašku oblečení. Ještě jsem se stihla zastavit v Albertu, abych vzala nějaký brambůrky, sušenky a tak, aby jsme kluci měli co přinést. A teďko už mě čeká návštěva u rodičů, kde budeme mít společně oběd a potom si jdeme vyzvednout maličkou. Jsem akorát teda zvědavá, jak to zvládnu až do večera, protože už teďko jsem úplně vyšťavená. Nějak mi nedošlo, že je sobota, ani nevím, jestli jsem to ráno říkala. Ale každopádně všude o to víc lidí a zvlášť takhle v těch nákupácích, tak doufám, že to nějak přežiju ještě s energií.
Jsme zpátky doma. Je kolem 10. hodiny večer. My jsme vlastně od 4 až doteď byli u Lucky s Davidem. Dostali jsme tam úplně výborný pohoštění, měli jsme kafe, Lucky skvělý myšařezy, měli jsme tam spoustu pomazánek, šunky, síry a tak. Fakt, no jsem přežraná prostě ještě teďko. Míra, jelikož měl narozeniny, tak dostal ještě dárky, to jsem vůbec nečekala, že si takhle na něj vzpomněli ještě, že mu koupili dárečky. Takže dostal cvrčky, nějaký, myslím si, že s česnekovou příchutí, on má tyhle ty potvory rád. Takže to tam všichni ostatní rovnou zkoušeli, já jsem teda odvahu na to nenašla. Dostal taky ještě nějakou knížku na čtení a já jsem od Lucky dostala ještě půjčenou od Davida Hetzla, což byl pilot u Emirates, takže bych si to ráda přečetla. Říkala jsem si, jakože, jak může někdo složit rozhovor do celé knížky, ale opravdu jenom, když jsem si tím listovala, tak to znělo hrozně zajímavě a byly to opravdu hezky pokládané otázky a podle mě to letectví je furt takový obor, který prostě člověka zajímá, že ho to natchne a připadá mi, že i když jsem takhle u toho letectví už 7. rokem, takže stále neznám odpovědi na všechny otázky, takže jsem si knížku od Lucky půjčila. Opravdu jsme si to užili a tak nějak zpětně až v autě mi došlo, že jsem vlastně nic nenatáčela, protože jsme si celou dobu buď povídali, nebo jsme komentovali to, co bylo v televizi. Jinak odpoledne předtím jsme se sešli právě u rodičů na ten oběd, měli jsme potom venku maličkou holčičku, tam jsme se ještě zastavili na vlakovém nádraží po dlouhý době. To je takový vtipný, jak se s těma dětma člověk vrací do vlastního dětství a jak si pamatuju vlastně ještě všechny ty hlášení, protože jsme tam taky chodili rádi a často. A i když si nejsem jistá, jestli tenhle ten vlog bude dostatečně dlouhý nebo bude mít dostatek záběru, tak se tady s váma rozloučím. Zítra už bohužel natáčet nestíhám. Takže doufám, že případně nevadí, že by tenhle ten vlog byl kratší. Já vám to zase příští víkend vynahradím. Mějte se moc hezky a uvidíme se teda zase příště. Ahoj.